Pán nás volá, abychom v noci ostatních zažehli hvězdy. Tato slova papeže Františka se stala motem letošní misie v Postoloprtech, kam přijeli mladí misionáři ze společenství Antiochia. Antiochie je město v Malé Asii, kde byli Ježíšovi učedníci poprvé nazváni křesťany. Naše Antiochie je společenství, které založili bohoslovci a mladí lidé. Jezdíme po celé České republice do obcí a měst, kde pohasíná víra, a snažíme se zdejší lidi v té víře povzbudit. Tak já jsem tady na Antiochii poprvé. Nevěděl jsem úplně, co mám očekávat, ale realita po tom, co jsme sem přijeli, byla dost zajímavá, řekněme. Jelikož pocházím z farnosti, která je poměrně aktivní, živá. No a tady v Postoloprtech na nedělení mši přijde přibližně 12 lidí. Ta příležitost účastnice Antiochie mi určitě mnoho dala. Například si víc vážím toho, že moje farnost je živá, že tam je spoustu lidí. A trochu mě to motivovalo k tomu se rozhodnout víc se účastnit našeho farního života v Praze. Na Antiochii je také důležitá modlitba, která je vlastně takovým naším pilířem a prolíná celý náš den. Míváme pravidelně mše svaté, také adorace a někteří se zde třeba právě naučili i modlitbu breviáře. A nebo také zde mnozí poznali spoustu různých písniček z koinonie a podobně. Zde v Postoloprtech se ještě navíc modlíme na různých místech, a to konkrétně za události, které se zde odehrály, a to právě při takzvaném postoloprtském masakru. Byli zde vlastně vyvražděni jak Židé, tak Němci. Takže těmito místy procházíme a modlíme se tady za tohle místo. K takové misi se může připojit každý z nás, ať už je kdekoliv.